Vyhlašujeme novou soutěž o cenu z výrobkové řady Acai Berry pro aktivní a zdravý způsob života. Soutěžní otázka zní. Energetický nápoj Acai Berry linie je produkt podporující za A. redukci hmotnosti, za B. správnou činnost pohybového aparátu. Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru ACA, mezera A nebo B, na telefonní číslo 906 0210, a to do středy 14. září do 12 hodin. 5 diváků, kteří správně odpoví na soutěžní otázku, získá balíček produktů Acai Berry v hodnotě 1500 korun. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář. Teď si uděláme v receptáři krátkou přestávku, ale hned po ní nás čekají další zajímavé inspirace. Třeba čím natřít fasádu svého domku a jaké možnosti máme vlastně na výběr. V táborské škole zjistíme, jestli bychom si sami dokázali vypěstovat buráky. Nerostou na stromě, ale pod zemí. Asi to víte, ale jejich botanický název je podzemnice olejná. A také dnes zalistujeme ve vašich dopisech, protože i ty jsou plné zajímavých nápadů. Možná dojde řada právě na ten váš obrázek z letní zahrady. Tak tohle ovoce ani rostlinu, pane inženýre, neznám. Představte mi, co to je zač. Tak to je palma. Je to tropická palma, která roste v Jižní Americe. Acai berry, neboli Euterpe oleracea, z čeledi arekace. Je to vysoká palma, štíhlá, dorůstá výšky až 30 metrů. Toto jsou semena. Takhle vypadají. Semena si můžeme sehnat, v podstatě nám přijdou v takovéto podobě a můžeme si je vyset. Proč jste se, pane inženýre, ale rozhodl nám představit právě tuto palmu a hlavně asi kvůli jejím plodům, že jo? Domorodci to používají jako hlavní výživu. To znamená, že jak se to rozšířilo. V Americe potravináři v podstatě to berou jako potravinovou bombu, jako hit food. Vy jste říkal, že semínka se dají u nás sehnat, nejspíš na internetu. Ano. Jakým způsobem tedy já si tu rostlinu můžu vypěstovat? Jak tedy začít s těmi semeny pracovat? Takže jakmile nám dojdou semínka, tak neprodleně si je namočíme do vody. Ale ta voda musí být teplá. Nejlépe, když ta voda je permanentně, to znamená postavit ji na nějaký teplý zdroj topení. To znamená, že nejlépe přes zimu. Teplota vody by měla být zhruba kolem 30 stupňů po dobu 5 dnů. Po těch 5 dnech si připravíme substrát. Ten substrát by měl mít zhruba 40% písku, 40% rašeliny a 20% zeminy. Je potřeba, aby ta zemina, ten substrát byl propustný. Ty semínka potom vezmeme a ne hluboko vysejeme. Je potřeba ještě s těmi semeny něco dál udělat, nebo je rovnou můžeme namočené vpravit do půdy? Tak, velice důležité je před tím vlastním výsevem semínka namořit. Namoříme je v práškovém přípravku, protože jinak, pokud bychom je nenamořili, tak by došlo k rozšíření plísňových chorob a semínka by sice vyklíčily, ale okamžitě by zahynuly. Co máme udělat jako další krok po té, co jsme ta semena zasadili do půdy? Tak po té, co je vysejeme, tak je potřeba tu půdu zvlhčit, ten substrát zvlhčit a udržujeme ho po celou dobu klíčení ve vlhkém stavu. Nesmí být ale přemokřený. Zaléváme střídmě a dobré je proti odpařování, nadměrnému odpařování, přikrýt buď sklem, anebo folií. Po vyklíčení semínko nebo rostlinko přepikírujeme a dál se o ní staráme stejným způsobem. Kdy se dočkáme prvních plodů Acai Berry? Tak pokud nám semínka vyklíčí, úspěšně budeme dál pěstovat, tak prvních plodů se můžeme dočkat po 4 až 5 letech. No ale co mám dělat v těch 4 nebo 5 letech, než se dočkám těch prvních plodů? Tak v té době už si můžeme sehnat dneska na trhu. Už je spousta přípravků, jak v práškové podobě, juicy, tak i zmražené. V podstatě Acai Berry už máme tady rozmixované, tak ta má chuť po čokoládě a lesních plodech. Acai Berry je energetický nápoj a v kombinaci s yerba mate a bromelainem působí v podstatě energie kofeinu a úprava s bromelainem zažívacího traktu, tak abychom byli sytí a měli v sobě plno energie. Vysoký obsah vitamínů, ať už je to A,
B, C, D, E, vlákniny působí příznivě na cévní systém srdce, způsobuje zpomalení stárnutí, podporuje nervovou činnost. Je to vynikající energetický nápoj. Takže s tímhle nápojem tedy hubneme. Ano, a s energií. A zdraví. Dnes se nad vašimi dopisy pustíme do vašich sklizní. A začnu u Evy Miklíčkové z Bánova, která nám poslala sluníčko z nohatých mrkviček. Zatímco pan Antonín Vávra z Prahy 8, ten nám zase posílá mrkví lásku. Jenže odborníci tvrdí, že když příští rok budete pěstovat mrkev v takové kypré propustné zemi, takže bude jak po sluníčku, tak po lásce. Ovšem, jak to udělat, aby vám rostly brambory jenom sama srdíčka jako Terezi Petrášové z Trnavy, to opravdu nevím. To by nám měla poslat recept, možná, že by to leckoho zajímalo. A když mluvím o úrodě, no tak se musím zmínit o úrodě Rindových a paní Novotné Stupadel u Čáslavy. Podívejte se, jak letos sklízeli dýně, opravdu bohatou úrodu. A stejně bohatou úrodu měla paní Jarka Pokorná ze Staré Říše. No řekněte sami, už se vám někdy urodila takováhle lilie? To je nádhera, vidíte. Pak tu mám jeden zajímavý kutilský nápad. Samozřejmě, že jich máme víc, ale já jsem vybral ten, který nám poslal inženýr Jaromír Sláma z Mrskles. Ten totiž vymyslel jakousi nabíječku papírových pytlů odpadem. Podívejte se, jak se to dělá. Vezme se obyčejné vědro, ale nesmí mít dno. Na to nasadíte papírový pytel od suché malty, cementu, a nebo něčeho podobného, vědrem se přitlačí pytel k zemi, naplní odpadem, pozvedne a opět přitlačí. Naplní, pozvedne a jak píše inženýr Sláma, je vymalováno. A na závěr ještě jeden dopis, ten je zajímavý také. Poslechněte si, jak může vzniknout univerzální hnízdo. Posílá nám to pan Pospíšil z Uherského Brodu. Už druhým rokem po vylétnutí síkorek, je to tak asi ve výšce 1,5 metru, ten strom s tou přírodní budkou obsadí čmeláci. Přičemž tu výstelku použijí na své hnízdo. Tak se podívejte, jestli u vás nemáte ve stromě hnízdo, které by mohli také využít síkorky i čmeláci. Ale mezi tím byste mohli vyzkoušet kompostování. To se taky musí umět. Nejčastějším problémem zahrádkáře je kam s trávou. Buď to ji musíme nějak prasně vyvážet, nebo si můžeme založit kompost. Ovšem on není kompost jako kompost. Ono tam asi také nemůžeme naházet úplně všechno jen tak halabala. Má to nějaká svá pravidla. Řekněte mi, jak si správně založit kompost, co tam patří? Tím máte určitě pravdu. Posekaná tráva je vlastně nejčastější věc, kterou dáváme do toho kompostu. Ale pokud chceme mít skutečně kvalitní kompost, je potřeba, abychom ji proložili nějakýma drobnýma větvičkama, listím, popřípadně pilinama, protože ty nám jakoby odlehčí celou tu hmotu provzdušní a pak nedochází k zahnívání toho kompostu. Co všechno my do toho správného kompostu můžeme dát? Protože určitě tam nemůžeme dát úplně všechno, například všechny zbytky z domácnosti. Přesně tak. Není vhodné určitě dávat tam slupky od banánů nebo na tě košťalové zeleniny a jakýkoliv napadený zahradní odpad, to znamená ovoce, listy a tak dále, které mají nějakou chorobu či škůdce. Na co bych si měl hlavně dávat pozor, když bych si chtěl vyrobit takovýhle klasický dřevěný kompostér? Nejdůležitější je, aby měl dostatečné mezery. Ty vlastně slouží k prozdušňování a právě proto pak můžeme mít kvalitní kompost. Já jsem si tu konstrukci prohlížel, tu určitě zvládnu i já. Prozraďte mi teď, ale jak správně ten kompost založit a jak na sebe dávat ty vrstvy, abych se toho dobrého kompostu na jaře opravdu dočkal. Mm-hmm. Takže jak už jsme hovořili, když používáme tu trávu, která je nejčastější, tak je dobré ji skutečně promíchávat se sušinou, popřípadě jiným materiálem. Mohou to být piliny, samozřejmě i v průběhu roku stříháme okrasné dřeviny, květiny,
takže různá třeba drť z těch okrasných dřevin, z větviček, anebo samozřejmě i do toho celého kompostu pak přidáváme i kuchyňský odpad. Můžu do kompostu například přidávat i větvičky z ořezaných ovocných stromů nebo z ostříhaných živých plotů? I ty můžeme, nicméně čím víc je ta větvička dřevnatější, jakoby tlustší, tak samozřejmě o to víc ji musíme rozdrtit, aby došlo k tomu rozložení potom té hmoty. Takže my každou tu vrstvu té trávy vlastně proložíme jakousi tou sušenou nebo tím domácím odpadem a pak zase dáváme další vrstvu trávy. Přesně tak. Jde vlastně o to, pokud bychom tam dávali nějaké třeba věci těžší či vlhké, tak by vlastně docházelo k prohnívání, zahnívání toho kompostu a tím by se znehodnocoval. Máme nějakou možnost celý ten proces urychlit nebo co my teď můžeme na podzim udělat pro to, aby jsme na jaře opravdu měli dostatek toho kvalitního kompostu? Samozřejmě nejenom na podzim, ale i v průběhu roku, když přidáváme jednotlivé organické materiály do toho kompostu, je výborné používat urychlovače kompostu. Co to ten urychlovač je a jak to funguje? Jedná se vlastně o přípravek, který vlastně obsahuje mikroorganismy, které celý ten proces té humifikace, rozkladu té hmoty urychlí a navíc i zkvalitní nám celý ten kompost. A jakým způsobem aplikujeme? Tak je důležité ho vždy aplikovat na vrstvu, která je v tom kompostu a důležité prokládat mezi jednotlivé vrstvy. Mírně zapravíme, ale ne prohrabujeme. To znamená, jenom jakoby provzdušníme tu vrstvu a tu můžeme pokládat další. Vyhlašujeme vítěze o cenu, kterou věnovala firma Trido SRO, český výrobce automatických dveří a garážových vrat světové kvality. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, jak se zmenší hloubka garáže při výměně starých křídlových vrat za nová sekční vrata Trido Evo, za B nezmenší se a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. Vyhlašujeme vítěze o cenu, kterou věnovala firma ICO SRO, výrobce střešních asfaltových šindelů. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, jak se říká šindelům Cambridge od společnosti ICO, za A jednovrstvé a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce.